V neděli 22. října proběhla akce na Lesné. Šlapání zelí a zabíjačkové hody. Jednalo se o tradiční akci, kde se pravidelně potkávají návštěvníci z české i německé strany hranice. Kolik tady máte vlastně zelí připraveno ke zpracování? Je to více než 800 kilo, možná tuna. Jaká je účast? Předpokládám, že se zvyšuje a zvyšuje. Já si myslím, že účast je bohatá a je každým rokem větší a větší a díky krásnému počasí si myslím, že dneska bude enormní. Jak jste na tom v poměru Češi-Němci? Nevím, ale myslím si, že minimálně to bude 50 na 50. Pokud jste měli chuť, mohli jste si vlastní zelí našlapat sami. Ale pro všechny návštěvníky bylo hezčí přihlížet tomu, jak lepé děvy v krojích se snažily s vyhrnutými sukněmi a šlapaly a šlapaly. Dalším lákadlem byly i zabíječkové hody, jitrnice, jelítka, polévka a další pochoutky. Co nám tady dneska nabízíte? No, nabízíme tady tradiční zabíjačkové pochoutky, ty jsou ve stanu. A pak tady nabízíme tradiční zelnobraní, tady škvarkovou pomazánku, tady závin ze zely, tvarohové koláče, buchty, prostě co je jako klasický český kuchyně. A chutná? No, já myslím, že chutná, protože nestačím doplňovat. Jako. Děláte krásný bramboráčky, jak chutnají? Určitě výborně, tam zelí, brambory, všechno, co je dobrý. A berou si všichni? Většinou jo, je po nich hlad, vidíte prázdnej talíř, že? K poslechu zahrálo několik folklorních souborů. Krásné vystoupení zde předvedl například soubor Šáteček. Díky krásnému počasí zde bylo mnoho lidí a všem se akce jako každý rok líbila a už se těší určitě na další ročník.